Díky, vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu a jsem tady společně s Jirkou, Ahojda a Honzo, čau. Hoši, tady hoří strom. Já nevím jak vy, ale jdu pro malouny. Do prčic, tady hoří. Hoši, pojďte to hasit. Jo, No jo, já se kochám krajinou. Honzo, Já budu. tady kochání krajinou, tady způsobí, že schoří celá džungle. Hele, kokoabí. Natěžte si věci a zůstaňte u té lávy. Já natěžím si melouny prasátku. To jsou moje melouny. Nejsou všechny tvoje. Jsou. Tady já tady udělám takový podřeby. Já jim od tebe, ovoce jo. nebo zeleninu. Udělej si svoje, Jirko. Tak jo. Já tady hledám dřevo. No já tak, Mám já to tě, tam do. Hledáš tady jakože hodně jakože dřevo. Že máš spoustu. Jo no, tak džungle. Uhasili jste ty stromy, nebo jste je nechali zhořet? Tak sorry. Honzo! Jiřino! Sorry, to ne. Honzo mě kopne. Když mě majzne. Tady je kivka. Jiřino, co to máš za texture pack? Tak čerpek. Nevím. A tady mě rovně steknutů. Já tím se kryt, já budu zatím na Tak jo. průzkum do jeskyně. Já jdu za tebou. Tak jo, hele, tady bude zatím tábor. U A té já jako se postavit nějaký přístřešek. lávy se sejde. Hej Honzo. Jo, je to postav dům. Nějaký malej. Ne, já postavím dům, já jsem takový designer. Tak zatím budu pro nějaký železo a tohle. Ale to ne, já ti tady hodím dřevo, jo. Abych mi to nespadlo. Hoď mi dřevo. Ten byl kopu. Tady už nic není. Dani, pojď. No. Hoď to tady na zem. Díky. Tak pojď tady. Honza Games. Hej, nechoďte se. To je moje, běžte se. Já rychle musím natěžit to uhlí, hele. Než nás přijde nějaký zombotron. Hele, tady takový. Tady udělat takový nějaký ty. Dej mi torčky, abych nahoru. Já ne, já chci právě do kejvek. Ne, tak vy. Já potřebuji pár železa. Doufáme lidi, že tento video jako bude mít docela velký úspěch, takže čekáme hodně lajků a hodně odběratelů, jo? Jiřino, tohle se neříká, diváci tě pak nebudou mít rádi. Hejte ho. Mě ne! Celá hálova. Mám kanál po babičce, byla úspěšná youtuberka, měla málo To odmítů. jsme říkali. Nespívat! Jo, nespívat, jinak to dopadne blbě. Hodně. No já špatně zpívám, ano, já zpívám vůbec. Hod, ty Vůbec ty nevím. jsi mi tady to uhlí všechno úplně sebral. Jo, to ne, řekni divákům, jak dlouhé to video asi bude dlouhý. 15 minut. No, přibližně jak 15 minut. Ježiš, co to tady je? Ty Jirko. Jirko, nejdeš za náma do těch kejvek, že ne? Ne. Jsou tady jako nahoře. Obstarej nám. Kdyby jsme se ztratili, tak ať máme nějaký některý. Jo, hej Honzo, tahle kejva je úplně prázdná. Já už jdu nahoru. Tak já jsem na druhé straně právě. Ber uhlí, když najdeš. Já jsem ho už vytěžil. Hej, kluci, vám to nechci pět, akorát musíme hodně jako docela rychle pro nějaké ta zvířata. Já bydlím ve věsí. Ne, budem bydlet v domečku. Já nejsem. V domečku, hele, já tady zatím udělám jako tady. Nedělej dům. Ne, já tady zatím jako vyčištím tady to prostředí, protože u lávy bydlet se nebudeme. Najděte hlavně ovečky. Já nemám vlastně štěmeč. Ne. Hej hoši, víte, Nezabijejte ovečky. uděláme si nůžky. Já mám železo.
Já taky. Si nůžky. Kde jsi bral železo? Já. No jo, jenže tady to bude jako docela blbý. Hele kluci, já jdu Hele, tady dej jako to. docela to prohledat, jo? Ne, čekej. Čekej na mě. Já jsem tady vedle tebe. Tak pojďme to prohledat. Našel jsem kámoš. Hele, našel jsem. Hoši, našel jsem konec džungle. Vážně, tak to asi odsud... Ovečka. Ovečka, jich zabiju. 2. Ne? Jo. Stříhání. Tak já zbiju tu druhou. Myslím, že mi padly 2 vlny. Jedna. Mně 2. Mně padly 2 Hele, vlny. kluci, teda vypadneme, jo? Hele, kytka. Já padám do jeskyně. Tady je velká jeskyně. Další železo. Jsem bohatý. Jo. Našel jsem hejta džungle. Skoro na každý straně končí. To je jedno. Hele, kluci, tak... Našel jsem planinu. A na ní prasátka. Kde jsi? Taky sejdu. Tam dál je, a našel jsem ovce. A kauky. Kauky, kravičky. Škoda, že ne, sušený. Hele, našel jsem řeku. Já našel železo. Hele, kluci, tak se musíme vrátit. Hele, protože jako musíme, jako to bude noc. Kauko. Já už mám 2 hangry. Hele, tady, hele. Našel spláň. Hele, Vylezem si v noci na strom. hele, tak já, hele. Tak já udělám teda žebřík a... Proč žebřík? Jsme tam. Jo, my jsme parkouristi jako Semík. Jestli teda někdy nehráte Michal Semíka, to se bude teda nového videa, protože ty krachujou. Krachuju. Tak takovýhle slovník nemá ani Babiš. Ty pápeš. Hoši, obstarávám maso. A docela mi hládí. Hele, kluci, začíná se trošku stmívat, jo? Tak asi... Tady ten vypadá. Kolik máš vlny, Jirko? Já 4. Já 1. 0. Hej, potřebujeme pár vlny. Asi jsme ty ovce měli nechat žít. Jo, nevím, co je bro. Tohle to moje pece. Au. Já žeru melouny, ty žereš melouny, on žere melouny. Hele, kluci, postarám se o strom. Našel jsem jeden příbytek. Hele, radši, abys To naš... je moje, tyhle ty v pecích. Moje. Jirko, bylo by lepší, kdybys našel ještě nějakou Kdybys našel něco k jídlu. ovci. Jídlo už nepotřebujeme. Jídla mám dost. A je tady česká. Hele, viděl jsem ovce. Já? 1. Tam je z ní jeblo. Honzíku, co jsme ti říkali o sprostých slovíčkách? Ty se neříkáš, mami. Tak vidíš. Promiňte, velký bohu. Je melony. Zdravé a výživné. Kde je u tebe Bůh? Promiňte. Našel jsem šedivou ovci. Mám melony. Hodně melony. Maflou. Tolik hodně melony. Ty co budeme žrát? Melouny. Ne, já budu žrat maso, já nejsem vegan, já jsem masan. A je vegan. Jasně, já nebudu vegan. Hoši, asi jsem se ztratil. Hele, Už kluci. mám přes stak melonů. Hoši, já jsem se ztratil. Tak vypadní podle nich niku. Já to je ten Ztratil jsem se. A mám podle niku. Já už jsem se našel. Vidíš. Hele, kluci. Musíme jako docela hodně rychle už. Potřebujeme ještě... Kolik máš ty vlny, Jirko? Já už mám na ty 2 postavy. Na 3 vlastně. Hele, kluci, zase mě nevidíte. Hej, jsem u té džungle. A vy jste tady někde ztracený. Nejsme, Jirko, kde jsi? to úplně auták. Já cestu najdu ven, cestu najdu. Vidím Honzu. Ne, vidím pokra. Já vidím Tonyho. Já vidím pokra.
Ne, to je Honza. No vidíš, blbečku. A Kluci, tamhle se svítí. hele kluci, já vidím vás. Já jdu do Creepera. Je tam creeper a kostí. Aha. Jak tomu říká odborně Lenčeš. Kastíci. Já nevím, jak bylo jenom málo životu, a jdu nahoru. Tak pojď Creeper. Hele, vidíte mě? Proč jsi nechal? Já se tady, já ženu melon. Kde jsi zbrumlil? Tady, nahoře, Kde? tady. Jde do mě Kostík. Mě zabil Kostík. Jak to, že mi to... Já jsem dal omlem majmenu. Ježišmarja. Ježišmarja. Ty jsi blbeček. Jsi auta. Tak takovýhle LPčko nikdo neuvidí. Hoši. Blbá reklama. Diváci, ne. Ne, žádný let go. No. Ne, máš to spočítaný. Jasně, že mám. Mně se dopočítávají srdíčka. Nechte tam moje věci ležet. Jiřino? Vidíš, to může vedle lávy. Pokre. Ještě se bagnu. Tady je kostlivec. No, creeper. Neříkej, že do mě jde. Já si dám věci do čestky. Já dám věci do čestky nějaký. Hoši? Hej, kluci, vidíte mě? Jo, ty jsi tamhle vzadu. Pojďte vy dva. Pojďte se na strom. Dám nějaký věci. Kde je moje pece? Jaká zombie jde za váma. Pojďte rychle. Máte nějaký dřevo, já už nemám. Jdem, Honzo. Hej, kde jsou moje pece? Já tu mám železo. Baka zombie, kluko. Kde jsi pokre? Ježíš. To je na stromě. Kde? Na stromě. Vidíš? Až tamhle. Já jsem snědl moc Jo. halušek. Já snědl. Tady na... Kde jsou moje pece? Máte jídla dost? Já jdu k Jirkoj. Tam jsou moje pece. Mám v tom železo. Máte pece a dříví? Mám železo. To tu někdo vykrát. Co ti vykrát? Moje železo. Jaký? Co bylo v peci? Já jsem žádný pece nenašel. Jirko. Já jsem něj nevzal. Já už tady nemám železo, tečka. A jsem mrtvej. Taky skeleton, jo? No, tak jako, tak když já chci svoje železo a nikdo mi ho nebral. Hej, to kudy ty vlastně jdeš? Takhle divně po těch liánách. No, jakže na druhé straně je žebřík. Ještě to nevíš. Já tam ne. Ty jsem mlček. Mládím tě krumpáčem. Ten skeleton dává mrtě moc damage. Jsem mrtvej. Kde máš sakra žebřík? Ne. Jo. Tady stojím. Tak jako ty dáš žebřík. Úplně na tu nejlepší stranu. Tak se přiznejte, kdo mi ukradl moje železo? Creeper. Ne, jakože fakt. Kdo mi ukradl moje železo? Ať řeknou diváci. Kdo to je? Tak. Tak. Hnedka teď natočím další video, protože už máme 14:30. Tak čau.